Vítám vás u nového videa, zase takhle v dešti. My jsme vyrazili na procházku, Oli si to vymyslel, vzal si sebou kočárek a já jsem zjistila, že od té doby, co mám dítě, tak mi vlastně ten déšť až tolik nevadí, nebo v podstatě nemám ráda propršení dny, ale nevadí mi vlastně v tom dešti jít úplně ven, protože když se takhle dobře oblíkneme a vezmeme si holinky, tak je to v podstatě pro něj jako dobrodružství, legrace, něco jiného. Ano, tam bude, ale otočit ho. No a je tam. Tady je silnice, tady je silnice, ne, to je nějaká opravna. Tak tady může jet třeba? Ne. Ne, tady nemůže jet? Tak tady? Tady taky ne? Ano. Moje. Tam to asi nemá být, co tady vadí. To je vyrazili jsme na procházku do lesa. Sušený ovoce je teď jeho milovaný. A můžeme je dát. Tak máme tady druhý týden, co začaly kroužky a já mám dneska první jógu v rodinném centru s dětma. Má jich být teda maličko, ale tak třeba to bude i tak dobrý. Já teda jsem zvyklá spíš na větší skupinky dětí, takže nejsem zvyklá úplně takhle s pár dětma, ale uvidíme. Co? Píšu.
Vidíš, jak se tam dělá ten list sám? Koukej. No, vidíš, máš tam list? Tak předala jsem Olího mamce. A v úterky hlídá mamka, protože prostě ho chce mít. I když Míša je teda už doma, ale tak prostě chodí takhle k babičce na 3 hoďky. Mám teď 3 hoďky kroužky. Takže jdeme na kroužky. Zeptal jsem se dědečka, jestli by si se mnou nezahrál fotbal, ale měl moc práce. Dneska je krásně. Krásně svítí sluníčko, že je úplně v mikině teplo. A to je dneska zatím asi tak jediný, z čeho mám radost. Prostě mám dost špatnou náladu. Ale zatím jsme tady na zahradě, je fakt krásně a Oli se tady hezky hraje s Baileym, nebo naopak, Bailey se hezky hraje s Oli. Prostě si spolu docela hezky hrajou. Asi nemám co teď víc říct, no uvidíme, jaký bude zbytek dne. Houba. Tady ještě víc, viď? Tak, nálada se zlepšila. A my jdeme... My jdeme pouštět draka. Já jsem to nikdy nedělala. Takže se na to těším. Že... To vypadá, že to nesestavíme ani. Olivera to nezajímá. No. Nahoru. Musíme počkat, až bude fou. A jsme tady. Volvo, ano, máš pravdu. Čajík budeme dělat a půjdeme na houby, ano.
Tak na tenhle víkend jsme si vymysleli, že pojedeme na chatu. A bude zima. Ale máme v plánu jít na houby a prostě tak jako pohodu. Čurat! Doufám, že víc zimnější nebude. Dneska, to si povedla. Další den, už jsme v plní sestavě a vyrážíme do toho lesa. A máme košíčky, máme 3 košíčky, ale nejsem si jistá, jestli budou plný. Hlavně si nejsem jistá, co pak s těma houbama uděláme. Uděláme se na ně. Všechny baví chodit na houby, ale nikdo to nejí. Já teda ani si nejsem jistá, jestli rozdám všechny houby, které jako jsou jedlí. Jo. Co to máma našla? Máma, jo. Tak co táta našel a máma řeže? Máma tady jenom řeže a nosí košík. Už tam něco je. Bailey? Už mě tam není vidět. To je jiný balón. Z
k jídlu. Pojedeme všichni. Táta ještě vysaje. No, a to máme teda pěkný počasí. Vy. Tak. My budeme odjíždět, Míša to ještě vevnitř uklízí, takže nás vyhnal ven, ale zrovna teda začíná pršet. A ty vado, to vypadá úplně... Pápácha to. A já se taky loučím, pápách.